vyhrál na soutěž. Teď jsem se změnil profilovku, ale moc se mi nelíbí. Kdo by chtěl, tak mi udělá profilovku, pošle mi to, pošle mi odkaz do komentáří pod posledním videem a nejlajkovanější profilovou fotku si vyberu a dám jako profilovku. Tady tohle pozadí si nechám, ale tohle je dnešní cíl. Takže dělejte profilovky, třeba se mi zalíbí a budu to mít pak do konce života, nevím. No a ještě jedna možnost, a to je to, že pošlete to na tento e-mail, kdyby vám to našlo do komentáří. Já už vás nebudu zdržovat a čau. We'll be right back.